Výborný, první kolo. Thank you.
Borce, domácí reprezentant prostě Patrik Valáš, odchovanec týmu Dukla Olomouc, z přátelného hornýru domácí reprezentant prostě roční narození 1998 na Světkontě na 120 utkání z již 80 zvítězil. Je to mistr České republiky kadetů a několik násobný mistr více mistr České republiky juniorů. Účastní mistrovství Evropy mezi závěry uvádí box, běhání a posilování. To je opora týmu Dukla Olomouc, opora domácího týmu VCDT Prostějov, Patrik Valáš. V tomto utkání 2-1 na body vítězí domácí volej.